Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Košarišťan alias Fero Zidane. Fero Joke je vlastně vaše umělecké jméno Ty vieš. a vás znají teda hlavně diváci na Slovensku, ale Ale aj v Česku. v Česku taky. No ale tak vychází to z vaší původní tvorby, ta je přece jenom zakořeněná na Slovensku. My tady máme nějaký ukázky. A jak jste na to přišel, že byste se o tohle pustil? Ja neviem už. Vždy som sa tak snažil parodovať a všímať si rôzne povolania ľudí, charaktery a tak Bavilo to nejak vás? začalo. Áno, áno. Ano. Napríklad takto. No. To je zajímavý, když dva dělají to též, není to to též. No, no. Ano. No, ale... No a tak to vzniklo, jo, tady jste s A paní toto už ale není parodia, to je... Cupulský. Já jsem chtěl říct, že tu prezidentku děláte výborně. Ďakujem. Ale tohle je Simona Krajinová, aha. Vajíčka. A tu budete napodobovat potom? Jo. Ještě se tady do klubu. Přestaň. Kam jdeš, Máťo? Já jdu na špacírku a zavolala jsem si blůz. Tak to šlo dost dolů, jako teda. Taky rozum. Já nevím. Z hlediska ostatní. Takže dost. No, pardon, tady budete dělat něco s dětma dokonce. A toto je predvolebná kampaň Roberta Fica. Jo, tohle je tohleto, ano. Nemyslíte Tohle je dobrý, ano. Mirko Beblavý, už s tým prosím ťa prestaň. Všetci vieme, že si goril. Motorku. Miško Truban, to ako vyzeráš? To sa nehambíš prísť takto ráno do škôlky zhulený? Ja neviem Si už. radšej 10 prikázaní. A co jste dělal vy? No, chvála Bohu, nie, ale bys to- robil som paródiu. A vy jste dělal na to parodii. Děcka, to nemyslíte vážně? Robko, Fiko, už s tým prosím ťa prestaň. Ukáž ten foťák. A to čo posielaš vtáči, keď je tam normálny si? Andrejko, ešte raz to slovo. Tak a celú vetu. Nemusím volať kredka logopedička, ty si úplne zlá, Andrej. No a vy jste byl původně učitel, nebo něco takového? Áno, špeciálny pedagóg. No tak to jste vlastně odbočil jenom trochu. Áno, tak vidíte, strhol som si aj formu pani učiteľky. No. Jo, ale vy jste byl speciální pedagog a vy jste nějak přítel s tou Evelínou, co jsme ji tady kdysi měli, Áno, že to jo? už je 2. 3 roky a pozdravuje vás, mám vám odkázať. Tak jí moc A ona si pozdravujte. myslela, že si ju nebudete ani pamätať, tak to bude veľmi rád. Já jsem si to předtím, Aha, aby dělal. tak nič. Prepač, že vy. Ne, to já dělám machra takhle lacino. Áno, áno. Ale, ne, ale tak tu si pamatuju, protože to bylo moc dobrý. To bylo z toho Chorvatska nebo odkud, že? Áno, a ona mala tie kuny a tak si chodila, bola taká Ty kuny to beznadená. je v Česku jako dobrý jazykově, Aha. že to je srozumitelný. Ale tak vy jste vlastně se inspiroval tím, co dělá ona taky? 600 korun. Spolužiaci zo základnej, dokonca aj zo škôlky. A Tak vy jste chodili do teraz nějaký žijeme v divný jednom- školky možná? Ty, výborne. No, možno, alebo nám dávali niečo iné jesť. Ale v každom prípade, tak sme sa nejak navzájom inšpirovali, učili sa od seba a takto sú z nás takíto komici. No a vy jste všeho nechala, živíte se tímhle. Ja neviem Robím už. ešte dobrovoľníka, učiteľa, ak sa to dá tak povedať, a starám sa Jo. ešte nejak o tie deti a dospelých, takisto mentálne postihnutých, ale v prvom rade živím sa týmto, lebo ten No to plat je taký, aký je, viete, pedagóga, takže... Tam je výhoda, že platy pedagogů jsou takový, že tímhle si hned vyděláte víc. No, určite áno. Ale na druhou stranu, tak to je docela řehole, že jo, pořád vymýšlet něco a ještě vtipnýho, pak to natočit, pak to tam dát, pak se koukat, jak se to líbí. Je to, Tu pozerať. je to taká až závislosť a práve preto som si dal aj teraz v januári pauzu a povedal som si, že vypnem a začnem sa venovať viac rodine, kamarátom a možno aj tým To říká po rejch leta nic. Jako. tým ľuďom. No. A ako pomohlo? 2 plus 2 mi povedz, koľko je. Nevím.